Słuchajcie, na paniku za wyniku 4 na 9 za chwilę lęka Filipa Wasmany. Bude i kawa, malá dáma, skupina ABBA, anebo tvůj krátké lásky jsou ti je nejdelší. A Hanka Kotrová má aktuální dopravu jenom chvilička a je s ní tady. Je to den, kdy jsme s těmi, které máme rádi. Počítejte tedy s pár minutami navíc. Na Kladensku pochod za Knovízem směrem na Podlešín tady bouralo nákladní auto. U nehody zasahuje policie, která provoz řídí kyvadlově. A připomínám, že na Liberecku mezi Mníškem a Rastenavou je silnice kvůli počasí nesízná provozy byla na 6 tunů. Tolik dopravní servis pro severní Čechy a na řadě jsou krátké zprávy s Monikou. Aktuální kolonky u zavíry. Také o tom se dozvíte každý den u nás. Váš Centrál Jablonec.